Takže ahojky lidičky, já jsem tohle video dělat nechtěla, ale potom, co dělá pan Mikula. Takže Adélo, první věc, proč každý tvoje video začíná slovy lidičky, já jsem tohle video dělat nechtěla. Přece když něco nechci udělat, tak to neudělám. Takže pane Mikulo, když máte ve zvyku podvádět holky, tahat je za nos, hrát jim na city a trápit ty děvčata a že tímto videem se s tebou rozcházím, dávám ti konec, protože nenechám se prostě tahat za nos. Wow, to je opravdu hrdinský Adélo, rozejít se s někým skrz video. Tohle přesně ukazuje tvoji mentalitu. Ano, jsem taková, jaká jsem, a minulost, jakou mám, to je jedno. Takže jsi jaká jsi a máš minulost, jakou máš, jo. Wow, tak to je zajímavý, že moji minulost si hrozně řešila a ještě ke všemu si ji zkreslovala. Ale taky jsem jen holka a To, že se jmenuješ Adéla a máš píču mezi nohama, z tebe ještě holku nedělá, taky si tak musíš chovat. nebudu s někým, kdo mě nemiluje, nedokáže to říct ani na streamu, miluju tě, Adélo, jsem s tebou nebo tohle. Já nevidím jediný kloudnej a normální důvod k tomu, proč bych měl svojí holce říkat na streamu, že jí miluju. Takže už si choď s kým chceš, buď si na rande s kým chceš, piš si komu chceš. Adélo, když si mu dala konec, tak asi logicky už si může na rande chodit s kým chce. K tomu si myslím, nemusíš do videa říkat. Takže já ti chci jenom říct, že od včerejška, Ondrášku, já už jsem zadaná a s někým jiným, s tebou ne, jo. Tak jenom aby si věděl, Ondrášku, že od včerejška mám někoho jinýho, jo, tak si... Opět, Adélo, ukázka tvojí nadprůměrné inteligence. Před chvílí mu vyčítáš, že tě podvádí a teď sama si přiznala podvod. A nebojte se, já se nenechám nikým zastrašit a budu tady pro vás dál na sociálních sítích. Krásně. Tak necháš se nebo se nenecháš zastrašit? Teď jsem z toho trošku zmatený. Jinak každopádně jsme určitě všichni samozřejmě hrozně rádi, že tady pro nás pořád budeš.